Zdravím, malý hořák se vždycky hodí. A tady je návod. Abyste to úplně pochopili, bylo by dobré, kdybyste viděli první video, kde jsem vyrobil tento hořák. A tím pádem to budete chápat trošku víc. Tady tento hořák byl trošku problém. Samozřejmě nejdůležitější věc je, abyste to tam točilo jako tornádo. Ale je to horší v tom, že vlastně tady ty plošky, když vrtáte na konci té plošky díru, tak je to automaticky vyhosené a vlastně ten plyn se začne točit, protože fouká jakoby do boku. Jenže když vrtáte prostě do kulatého materiálu, tak se to hůř dělá. To znamená, že začnete vrtat, jo? Začnete vrtat a potom si sklopíte tu vrtačku a vyvrtáte to ze šikma. A tak samo tu druhou díru, to už jsem prozradil, že tam jsou jenom dvě díry, což byl vlastně druhý problém. Dávám to na hned druhou nejdůležitější věc po té rotaci toho tornáda, protože to opravdu nefungovalo. Já jsem použil logiku, což byla úplně největší blbost, protože jsem si měl něco přečíst o vzduchotechnice. Tady je 18 mm vnitřní průměr a tady je 9 mm vnitřní průměr. Logicky, když je tu 6 dír 1,5 mm vrtákem, tak tady dám 3 díry 1,5 mm vrtákem a mělo by to fungovat. Ale opak je pravdou, to nefungovalo vůbec. Takže po nějakém čase jsem přišel na to, že zkusím teda to, jsem to zaletoval. Vidíte, že to je mnohokrát letované, i když vlastně to stříbro se kontaminuje tím materiálem a vlastně to ani nejde vidět, kde to bylo letované. Tak vlastně jsem vyvrtal dvě díry, 1,5 mm a začalo to trochu fungovat, ale přesto to bylo tak 50%. A napadla mě jedna věc, pokud je to ještě furt přehlcené tím plynem, že tam je hodně plynu, tak jsem koupil tyto milimetrové vrtáky, jsou to kobaltové vrtáky, 5% kobaltu a jsou výborné. Vidíte, že jsem koupil dva a ani jeden jsem nezlomil, to znamená, že jsou výborné. Takže kobaltový vrták, bez problému, vrtat, vyhnout vrtačku, máte vyhráno. Teďka máte vlastně návod úplně jednoduchý, můžete si to vyrobit na poprvé. Takže si vyrobíme hořák jeden a ještě bych chtěl teda říct, že toto jsem použil u tady toho hořáku. Jo? Vlastně jsem rozklepal ten odřezek, zaťukal jsem ho a zadělal jsem to teda tou tvrdou pájkou. Ale tady tento hrot jsem vyrobil jinak, že je to sice pracnější, jo? Myslel jsem si, že to je lepší, ale já si myslím, že to asi nemá žádný vliv, ale vidíte, že to je nařezané. Jo, a vždycky, jak to nařežu, tak to stáhnu ve svěráku, znova to nařežu, znova to stáhnu, jo, musíte to vždycky nařezat, abyste docelili té špičky. Je to hodně pracné a myslím si, že to jako úplná špička nemusí být, že toto bohatě stačí, že to podle mě nebude mít na ten hořák nějaký vliv. Možná má minimálně, ale já si myslím, že to nebude důležité. To samé je i délka té trubičky. Jo, ta trubička je dlouhá teďka jenom 70 mm, 7 cm, ale měla 9. Jo. Já jsem to uřezal, protože vlastně, jak to začalo fungovat, tak jsem si všiml, že vlastně ten konec se neprohřívá, i když to skoro dám naplno, tak vlastně ten konec se nezbarvoval jako do žlutá, do červená, tak jsem to uřezal. Uřezal jsem to teda hodně, si myslím, že stačilo uřezat centimetr. Uřezal jsem 2 cm, takže má jenom 7 cm. Ale funguje to taky. To znamená, že ta délka není až tak důležitá. Dívejte se, okolik se museli zredukovat ty díry toho plynu, ale délka se, dá se říct, skoro moc nezredukovala. Takže tam není ten kamen úrazu.
Hořák mě trošku potrapil, nakonec se to ale povedlo. Za palec předem děkuji a po rozloučení tam ještě videjko. Tak na viděnou.